Je, vy už to tady. Ahoj, já vás zdravím, já jsem Max Green a vítám vás u tohoto dnešního videa. Toto video obsahuje tři varianty. Za prvý, zeptám se civilisty, jestli se setkal s neslyšenými lidmi. Každopádně se ještě zeptám, jaký mají názor na ty neslyšící lidi. A za třetí, jestli budu mít povolení, tak je naučím na kroužež. Teď jsem se tady podíval nějakých pár lidí, takže jsou tady nějaký lidi, ale je tam nějakých pár, ale to doufám nevadí a my teda jdeme na to. Tak prostě máte čas, kluku? Čau, povídej. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste se setkali s neslyšícíma. Setkali. Jo. Jaký to máte pocit? Tak, jako, je to postižení, že jo, což je v podstatě, jako podle mě, smutná záležitost. A bavili jste se s nima, nebo? Ne, to takovou příležitost jsem neměl. A jaký máte názor na to, na tvůj jako jazyk? Tak jako já si myslím, že dobře, když se ty lidi jako dokážou vlastně tou znakovou řečí mezi sebou jako dorozumívat v podstatě řeče, jako podle mě jedna ze základních jako, jako věcí života, takže... A jste se naučili nějaký slova jich, nebo umíte nějaký třeba základní slovo? Nějaký základní slovo? Šneka. Já nevím nic. Takže je to šnek. Yes, šnek. Máte ještě nějaký slovo? Já neznám nic. Mluvím vodní želvu. Taky dobrý, a želva je takhle, želva. Jo, tak to je něco jiného. Takže já vám teda děkuju za trpělivost, že jste měli čas a vy tak koukejte na můj kanál, Max Green. Doufám, že se vám to bude líbit. Určitě podívám. A mějte se krásně. Taky děkuji. Ahoj. Čau. Takže máme první úspěch, setkali jsme se dvouma klukama a byli docela v pohodě. Jdeme na další lidi se zeptat. Takže dámy a pánové, přišli jsme z parku až sem na náplavku. Říkám, že tady budou nějaký lidi, tak se na to jdeme podívat. A tam vidím už dva páryčky, takže jdeme na to. Dobrý den, zruším vás? Je to prostě složitý, no. A nepřijde mi to nějak divný, jako. Přijde mi to v pohodě, ale líbí se mi to. Každopádně ono to těžký není, ale když do toho vloží srdce, tak do toho, ono to jde. Jo? Každopádně má se teďka prostor se zeptat na cokoliv, kvůli mě neslyšících, nebo na to slyšící. Neslyšících. Nevím, jak ty třeba vnímáš vlastně, že neslyšíš, nebo slyšel jsi někdy? Máš to od narození? Mám to od narození, mám to od malička, takže o svých cílech, takže nosím na sluchátko, ale dá se to. Dá se to. Jako třeba slyšíš nějak, jako, když na tebe někdo mluví? Jako díky na sluchátce, který mám já na uchu, tak tím vnímám ty zvuky, jo? A každopádně musím koukat na ústa, odezírat. Tak to je asi všechno, jak z těch otázek. Takže se může zeptat, jdeme se nějaký ve slovách třeba? Jo, tak já třeba jedno. Tak třeba ahoj, to by mě zajímalo. Ahoj. Je to vždycky tak dělat. Ahoj, no. Mě by třeba zajímalo, jakoby, jak řekneš nějaký město, třeba jako Praha, jak vyznačíš. Praha. A musíš to říct třikrát. No, Praha. A když bych to řekl třeba čtyřikrát? Můžeš to říct čtyřikrát. A je to furt to stejný slovo? Je to furt stejný, Praha. A znamená něco prostě... Praha, protože tady jsou prostě běže.
jo, jak máš prostě hrát, tak tam máš prostě ty věže, chápeš? Praha. Jak ty toho máš pocit, když jsem tě teďka naučil aspoň ty dvě slova? Tak já bych říct, že dobré, já asi určitě to někdy použiju, to se zem nahodí celkem. Praha. Já myslím, že to do budoucna budete myslím potřebovat. Já jsem si tím jistý, děkuji. Nemáte za to, velice rád vám pomůžu, neboli ještě budete chtít se naučit víc, tak já dám potom na vás nějaký kontakt nebo něco a můžu si ho klidně naučit, není? Tak hele, díky moc. Nemáte za to. Já jsem tě poznal. Taky a mějte se hezky. Čau. Takže to byli druhý lidi a jdeme se zeptat na třetího člověka, takže doufám, všechny odkazy na ně budete mít dole v popisku videa, takže se nemůžete těšit. Jdeme dál. Milí přátelé, milí kamarádi, já už se dneska ukončím, protože už jsem nikoho nesehnal a doufám, že se vám toto video líbilo, že nechte like, odběr, komentář, budu za to se rád, je to mezi své přátelé. Asi poděkovat všem, co se tady v tomto videu zúčastnil, takže každopádně jejich Instagramy všechno budete mít dole v popisku videa, takže se těšte na další díl a tím ahoj.